Zdravím lidi. Nevím, jak tohle video začít, ale zajímavé jenom jedno. Je konec. Už jsem to chtěl říct dlouhou dobu a teďka právě, jak jsem oznámil tu pauzu, tak absolutně jsem neměl čas. Musel jsem dělat povinnosti, škola a vůbec absolutně jsem neměl čas. A tímto oznamuji konec. Oznamuji konec pauzy. Dneska už jsem next level, stejně pořád spolu budeš sama. Nechám razit tovary, o tom bude zasadá. Letím jako AMD, Myslel jsi, že tohle video bude seriózní? Ne, nebude. Ale jako by možná i jo, protože skončím s pauzou. Ale čekali jste, že končím na YouTube? Čekali jste to? Já jsem to věděl. Ale ne, končím s pauzou. A já vím, nebyla to moc dlouhá doba, ale čekal jsem prostě na tu správnou chvíli, až budu mít zase čas natáčet. A tímhle oznamuji tu novou éru a oznamuji tím, nebo neoznamuji, ale chci to říct. Tohle video je o tom, co jsem dělal přes pauzu. Můžeme jít rovnou na to. Tyjo, čím začít? Já jsem toho dělal strašně moc. Byl jsem třeba na PTK, na Karakoram Tour v Ostravě, protože tady mám ještě na ramek víc Karakoram Tour. A byl jsem tam, takže teďka vám ukážu nějaký prostředí a potom vám vyjde i samostatný video z PTK Tour. Ale musíte si počkat pár dní zase. tu jsou krádež, kontra je Patrik, Joba, Patrik, single, tam jde kráčaj. Podař mám hlad, i když žeru dobře, udej se zdravím. Nohy rozebel a teď koukej na mě, řekl dávej. Wow, Patrik, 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 no baby. 5, 4, 3, 2, 1. Ptáte se, co jsem dělal dál? Koupil jsem si PlayStation. Hraju na PlayStationu nejvíc, hraju Fortnite. A ptáte se, co zase hraju za hry? Hraju Ghost of Yotei, hraju The Last of Us, hraju Elden Ring, hraju Spidermana, jo, toho zase nevšímejte, to je moje. A hraju Need for Speed Unbound. Kdybyste chtěli video z Fortniteu nebo z nějaký jiné hry, tak napište určitě domů do komentářů. A můžete mi tam napsat taky, co hrajete vy za hry, anebo jakou hru mi můžete doporučit a já si ji klidně koupím, nebo stáhnu a zahraju si ji. Můžu oznámit další věc, nahrávám album, takže pokud byste chtěli první nějaký single z alba, tak určitě mi napište do komentářů a já ho určitě vydám. Nevím kdy, ale určitě ho vydám, mám už k jednomu tracku, mám takový videoklip menší a taky chodím ven, takže určitě další klip brzo. Proč říkám další klip brzo? Protože určitě začnu dál natáčet klipy. A tak. A taky s mým kamarádem Oliverem, zdravím tě, chodíme ven a chodíme pěšky, jakoby, jestli jste někdy byli v Opavě, tak když je Breda a od Bredy až pěšky až ke Globusu a pak zpátky po cestě nahoru ke Kauflandu. A vždycky jdeme tak třeba hoďku až hoďku a půl. Jsme u Globusu. Let's motherfucking go, kámo. Frede, to je náš kámoš. Po kolika ty už ho vidíme? Kamo, po 16. To je náš kámoš, to je Fred. Jak jsme to byli poprvé, tak vůbec nesmrdilo, ale... Ty smrdí jak svině. Jsme blízko! Jsme blízko! Fučí jak svině. Nevím, jestli mě slyšíte, ale už jsme u Kauflandu, uši. Svoboda. My musíme jít přes pole. Kolik máš obrostů? Lidi, konečně jsme došli ke Kauflandu a koupil jsem si kvapku a teď jdeme na pizku. Dáme si pizzu a potom asi půjdeme domů. Ne asi, ale určitě. A tohle bude tohle video vše. Já hrozně moc doufám, že se vám líbilo. Bylo to takový kratší video, ale chtěl jsem tím oznámit, že je konec pauzy. Díky moc, že jste se koukali až do konce, dejte like, dejte odběr, až vám nevypne žádné nové video a já se u vás budu těšit zase u dalšího videa. Zatím čau.